Paní dva mladí kluci. Bílý obětoval v zahájení figuru, evidentně se přijel do Pardubic zbavit. Měl neustále nějakou malinkou kompenzaci a pak po chybě postupně toho soupeře přehrál. Se mi líbí takový pohodový způsob hraní. To mládí prostě teď po B4 ani nepřemýšlel asi a hned tam skočil. Typická oběť na B5, když tady asi ta kompenzace, že by byla nějak evidentně vidět, to není. Ale on si nic nedělal z toho a hrál furt dál. A vlastně relativně v pohodě tu partii vyhrál bílý. Protože problém toho černého je, že nemá jen tak jednoduše, že nemá co hrát. A nepodařilo se mu dostat se na toho bílého krále. Černý bílý vyměnil střelce, aby ten střelec šel pryč a mohl dobrat na H5. Jak uvidíte, vylepšoval figurky, postupně zabral teď dalšího pěšce. A teď už ta pozice, klíčový moment je asi tady, kde po kuň B6, H6 musí černý vzít na H6 a stojí dobře. Protože ten střelec ubrání, střelec by měl ubránit svého krále. Partii ovšem samozřejmě se hraje dál, ale objektivně by asi měl ten černý se ubránit nějakým způsobem. Možná nemůže brát ani na tom H6. Musí vzít na H6, on zahrál G6 a teď samozřejmě už ten B6 na H6 je hrozně silný. Kde po dáma D4 zahrál ten černý, musí zahrát kuň D7. Aby po běžce se mohl krát G8, i když ta pozice po nějakém F5 je asi velmi špatná už. No a teď už se samozřejmě musí vzdát černý. Zabral. Pardon. A tady už bez problémů vyhrál. To byl takový pohodový výkon bílého, se mi to líbilo, že hrál lehkou rukou a pro černého nebylo jednoduché nalézt tu kompenzaci.